Bonton Film uvádí. Podle skutečného příběhu. Zlel jsem pití. Ráno to dám dokupy. Vyhledávám novou trasu. Mami! Mami, volej záchranku. Mami! Bere ty tablety? Říká, že ho po nich bolí žaludek, takže ne. Kolikrát je ve dvou týdnech vynechal? 10krát. 10krát? A. Pohotovost. Dnes měl dost silný záchvat. Dám mu morfium a necháme si ho tu přes noc na pozorování. Ale myslím, že zítra už bude moct jít domů. Před 2 dny mi řekl, že až zemře, neucítí už žádnou bolest. Uvidíme, co se dá s tou bolestí dělat. A možná přijdete na způsob, jak mu vrátit úsměv. Spolu to dáme. Yeah.
Strašně mi líto. Transakce odmítnuta. Došly ti peníze? Ty jsi mi zablokoval karty. Pojeď domů, promluvíme si. A jak? Nemám peníze ani auto. Tak běž pěšky. Musím být v 17:30 v nemocnici. Haló? Mám jednoho pacienta. Davida, je mu 15. Má vrozenou srdeční vadu. Chci, abys s ním trávil čas. Co? Vykašlal ses na školu. Jsi zpátky doma už 2 roky a neděláš vůbec nic. Platil jsem ti studium, ale ty nic nedokončíš. Neodpověděl jsi na mou otázku. Tak tady ji máš. Proflákáváš život a ten kluk může klidně zítra zemřít. Znám jeho i matku už přes 10 let. Kluk je přes den v hospicu, na noc jde domů. Nikdy nikam nechodí. Nemá šanci nic poznat. Žije v izolaci. Běž za ním a zeptej se ho, co by chtěl v životě zažít. Možná nechce vůbec nic dělat. Možná, že jen dospělí kolem něj chtějí, aby dál žil. Možná. Ale já chci, aby se dožil 16. Aspoň 16. Jinak tvoje kreditky budou nadále na suchu. Měl by sepsat seznam, pomůžeš mu. Seznam? Přání, jako o Vánocích. Takže přijdu a řeknu, ahoj, jsem syn doktora Reinharda, co takhle někam vyrazit a užít si, to je sranda? Tohle je taky sranda. Od kdy jsi na Instagramu? Špatná odpověď. To write you this song. Well, I long to be alone with you. And if I couldn't have you, I don't know what I would do. Syn doktora Reinharda? Ano, zdravím. Těší mě. David tu není. Nejdřív jsem vás chtěla poznat já. Kdyby nebylo vašeho otce, tak by tu už David nebyl. Jste také lékař? Ne. A čím se živíte? Momentálně v podstatě ničím. Váš otec mi říkal, že to umíte s dětmi. Já se s nimi zas tak moc nepotkávám. Byl jste někdy v hospicu? Ne. A manželka vašeho otce, která zemřela, byla vaše matka? Měl jen jednu ženu a byla to má matka, ano. A kolik vám bylo let, když zemřela? 13. A vy byste s Davidem chtěl trávit čas? Můj otec mi řekl, že bych se o něj mohl starat. Ano. Má staršího bratra a otce, ale ti žijí v Jižní Africe a nejsou s ním v kontaktu. Nepíšou mu, nevolají ani o Vánocích, žádné dárky k narozeninám. No a jeho příští narozeniny... Omluvte mě. Thank you.
Zdravím. Lenard Reinhardt? Ano, dobrý den. Astrid Šeferová, ředitelka. Pojďte dál. Děkuji. David tu bývá přes den. Rodiče vážně nemocných dětí je mohou u nás nechávat několik hodin, ale zároveň jsme i instituce pro děti, které sem chodí zemřít. Mějte to prosím na paměti. Nikdy nevíte, na koho za dveřmi narazíte. Tahle svíčka tu je proto, abychom na ně nezapomněli, aby dál žili v našich srdcích. David se narodil s vážnou srdeční vadou. Musí mít neustále u sebe láhev s kyslíkem pro případ, že by se nemohl nadechnout. Ale zároveň má spoustu dalších nemocí, které s jeho stavem souvisejí. Klippel-Feil-Lau syndrom, což je deformace páteře, proto musí nosit korzet. Prodělal rovněž několik mozkových příhod způsobených nedostatkem kyslíku. Pak je tu gastroezofageální reflux, neurogenní dysfunkce močového měchýře a recidivující laryngotracheitida. Mohla byste mi to přeložit? Jde o to, že má pořád nějaké bolesti. Bolí ho dýchání, polikání, když jde na záchod. Ví vůbec, že jdu za ním? Ano, ale nevím, co si o tom myslí. Zrovna teď je dost uzavřený. Tohle je David. Davide? To je Lenny, syn doktora Reinharda. Nazdar, ahoj. Jdeš pozdě. Ale jen o 10 minut. 3 hodiny 10 nejsou 3. Posaďte se. Musím doplést šálu, je pro moji panenku Anu. Pletení zlepšuje koordinaci obou mozkových hemisfér. Můžeš s námi dělat obrázky z korálku, když tě nebaví pletení. Děkuji, to je dobré. Kde jsou toalety? Pro návštěvy dole, na chodbě vlevo. Hned se vrátím, ano? Spadnul do záchodu. Máš potíže s číslem 2? S číslem 2? Jedna je čurání. A tak, ne. Šel jsem na chvilku ven. Chtěl bys vidět moji třídu? Tvoji třídu? Pojď, ukážu ti. To je on? Mhm. To je moje třída. Nutí tě chodit do školy? Je to povinné. Do 18 musíme všichni. Děláš si srandu? Ne. Chození do školy je... investice do budoucna, aby si člověk našel práci. Ale ty nezestárneš. Kdo takovou blbost vymyslel? To já nevím. Co je tohle? To je pro mě, protože často omdlévám. Čím se živíš? Zrovna ničím. Vážně? Jsi už mega starý. Mega? Jo, a co celý den děláš? Užívám život. No, dobrá.
Cože, ty máš vlastní sanitku? Jo. No skvělý! Dobrý. Zdravím. Vždycky jezdí tak pomalu? Ano. Můžeme jet trochu rychleji. Ne, nemůžeme. A co třeba s houkačkou? Aspoň o trochu. Máme zákaz. Když mě vidí Petry z pátého patra, zablokuje výtah. To je srač, proč to dělá? Taková slova bys používat neměl. Nesmím chodit po schodech, když mi začne moc bušit srdce, chybí mi kyslík. Mrknu na to. Taky mě nesmíš nechat samotného. Tak pojď, naskoč si. Proč ten člověk dává do výtahu kýbl? Je to prostě blázen. Myslí si, že David simuluje. Simuluje? Chceš tu přespat? Ne, děkuju, už něco mám. A co budeme dělat zítra? Půjdem nakupovat? Davide, vždyť jste se dnes teprve poznali. Musíš se Lenyho zeptat, jestli s tebou chce trávit čas. Chceš se mnou trávit čas? Jistě. Půjdeš se mnou zítra? Je sobota, není škola. Pokud chceš. Odpoledne? Odpoledne? Vstávám v 7. Co mám celý den dělat? Dobře, tak v 10? 10. je fajn. Musíš trávit celý den v hospicu? Proč jako? Otec chce, abych se zamyslel nad svým životem. Hele, takový kraviny, neposlouchej. Lidi, co pracují non-stop, jsou pěkný blázni. My žádný blázni nejsme. Jako magoři, co vstávají zpět a pak vlítnou na běžecký pás. Jsou jako křečci v tom otáčecím kole. Furt běží, ale nikam se nedostanou. My se ale taky nikam nedostáváme. Taky nikam neběžíme. Napsat, co chci? Pro mě za mě i cestu do vesmíru. A pak to podnikneme? Ne, jako o Vánocích taky nedostaneš všechno. A co kdybych chtěl něco hodně drahého? Je tam nějaký limit? Žádný,
Platí to můj otec. Svý peníze ani nemá čas utratit. Hotovo. Nový telefon, nové tenisky, skvělou koženou bundu. Takže, všechno, co můžeme pořídit tady, označím zeleně. Nový telefon, nové tenisky a skvělou koženou bundu. A taky pyžamo Bayernu Mnichov. To všechno můžeme pořídit tady. A ty ostatní věci? Zůstat dlouho vzhůru, jít do nočního klubu a projet se limuzínou. Projet se závodním autem a řídit závodní auto. Nahrát písničku jako rocková hvězda. Pobyt v 5hvězdičkovém hotelu a objednat si tam tolik řízků, hranolků a kolik chci. Dobře, ty složitější věci označím oranžově. Vidět zase mámu šťastnou. Dát holce rudou růži. Dát holce pusu. Zamilovat se. Vidět holku nahou. Takže červeně. Začneme tedy těmi zelenými, jo? Až ukážu mámě ten seznam, bude se smát. Vážně to chceš ukázat mámě? I to červený? Dát holce rudou růži? Vidět holku nahou? To radši ne. Ale taky nechci lhát. Nelžeš jen. Neříkáš všechno. Co pak to není to samý? Ne. Je v tom rozdíl. Dobře. Neřeknu všechno. Dobře. Tak jdeme. Máš mou láhev s kyslíkem? Nechceš si vybrat tričko v nějaký jiný barvě, šedivá je depresivní. Vždyť ty máš taky šedivé. No právě. Tohle tričko a bundu. Nebo nic. Tak jo. Proč jsi mi ho koupil s dvouletou smlouvou? Protože tak je zadarmo. Jsou pohodlný. Přeju si je už věčnost. Tyhle jsou pěkný. Co ty na to? Davide, co je? Hej, máš úplně modrý rty. Kyslík. Dobrý den. Sakra. Kruci! Kde je ta flaška? Do hajzlu. Sakra! Máte toho hocha na starost? Ano. Ta lehev byla tamhle, u triček. Málem tu umřel. Jsi v pohodě? Ne.
Víš ty co, já už ti dál nepomůžu. Proč? Hraješ si s panama. Takhle žádnou holku nezbalíš. Proč jsi tak zlej? Je to pravda. Taky ti řeknu pravdu. Chtěl jsem tě pozvat na moje narozeniny, ale nepozvu. Ber ty svoje léky, nebo žádný nebudou. Ale budou, bez tebe. S tím se srovnám. Tak pojď. Nemůžu tak rychle. Není divu, když ani nestojíš. Na ty další věci si najdi někoho jinýho. A koho? Co charita, která plní dětem přání? Akce Poslední přání? To už jsem zkusil. Poslali mi nové vlasy pro panu. Ty jsi vyplejtval poslední přání na vlasy pro panenku. Vím, že si myslíš, že jsem na panenky starý, ale Anna se mnou prožila všechny operace. Nevyhodím ji. Ten zbytek ti splní někdo jiný. Je to správný klíč? Jiný nemám. Pojď. Tak jo. Proč se nemůžu dostat domů? Protože jsem vyměnil zámky. V tašce máš oblečení a kartáček na zuby. Jako vážně? Ano, naprosto. Nikdy nic nedotáhneš do konce. Měli jsme dohodu, ale při první příležitosti si ji porušil. Nemůžu mu splnit to další, když ho i na kupování rozruší málem k smrti. Tati! Tati! K nám nemůžeme. Rodiče mi to nedovolí. Kolik ti je let? Příští týden 17. Nože? Dozvracel jste? Jo. Budete ještě? Doktorko Monová, dala byste mi prosím něco na nevolnost. Vomex A zřejmě. Ne, ty tablety, co se používají v onkologii. Pro pacienty při chemoterapii, aby nezvraceli. Jo, ty jsou dobrý. A víte, co je ještě dobrý? Ha? Mohu
se tu trochu prospat. Prosím, jen na chvilku. Ale tohle je ordinace. Tady se staráme o pacienty a ne o bohaté ožralé nuly. Staráte se o pacienty, aha. Žeť s nima skoro ani nemluvíte. Pokud budete znovu zvracet, tu máte. Máte hodinu. Words disappear. Words once so clear. Only echoes passing through the night. Lines on my face. Your fingers once trace. Fading reflection. Vy jste zablokoval výtah? Vypadně nebo zavolám policii! Every season has an end. Až zase příště upadneš, nebudu ti volat sanitku. To je mi jedno. Lenny? Ahoj. Co tu děláš? Máme na práci dost věcí. Řekl jsi, abych si našel někoho jiného. A našel jsi někoho? Kde asi? Co třeba takhle? Budem pokračovat, dokud nenarazíš na někoho lepšího, jo? Dobře, do chvíle, kdy najdu někoho lepšího. Tak jo. Na co máš tu tašku? Na sport. Musím si vzít tablety, ale nechci. Vzal jsi někdy najednou tolik léků? Skoro je ani nespolknu. A bolí mě po nich žaludek. A kolik jich tam je? 16. Podej sklenici. 1, 2, 3, 7, 10. Dáme si spolu závod, jo? Vyhraju. Nemyslím. Raz, dva, tři. Hotovo. Všechny najednou? Takže už žádná bolest žaludku? Teď už ne. Musíte nám dát vědět, než se stavíte. Chodíme do kostela. Můžu jít někam s Lenim? Prosím, prosím. Ne, jdeš se mnou. Vždyť já jsem v kostele byl už v týdnu. Prosím, mami, prosím. Dobře. Ale nechoďte nikam daleko. A nesmíš se rozrušit. A každou půl hodinu chci zprávu i s fotkou, jasný? Jo, určitě. Ahoj. Nazdar. Ahoj, Davide. Ahoj, Manfrede. Pa. Kdo to byl? Nějaký chlap z kostela. Líbí se mu máma. Tak co chceš dělat? Chtěl bych se tak nějak poflakovat. Klídek. Ale ne, víc než pět. A neříkej to mámě. Bože, to je hrůza. Kdo v tom může jezdit? Patří Petrimu, tomu, co blokuje výtah. Vážně?
Limču? Hej, vy sráči, vypadněte od mýho auta! Budete muset chvilku počkat! Slezte z mýho auta, nebo vám nakopu prdel! Právě jsme se uvelebili! On sem vážně přijde. Zase si naskočíš. Hej, vy sráči, já vás přerazím! Dělej! Zbíjaj zlové! Zkuste se to ještě jednou, dobytkové! Počkej. To nesmíš dělat! Nasedni! Kde ses to naučil? Valdorfská škola. Bezva. Volám policajti! Vyštěna vyprasatá! Vsadím se, že je pěkně naprdnutej. To rozhodně. Co je to za hrůzu? Nalet něco jiného. Tohle? Jo! Fajn. Chceš řídit? Já? Je to skoro sportovní auto. Jasně. Jsem hrozně moc vzrušený. Ale v klidu a nezapomeň dýchat, jo? Dobře, takže levou na spojku. Jo, uprostřed je plyn, teda brzda, plyn je vpravo. A teď? Připoutej se. Nechci, abys umřel, kdybych naboural. Dobře. Tak, pardon. Takže zařaď. A pomalu pouštěj spojku. Sešlápni plyn, zvedej pomalu levou nohu a přidávej plyn. Super. Bezva. Teď tam dej dvojku, takže zase spojku. Máš tam neutrál. Nejdřív spojka a pak plyn. Můžeš jet trochu rychleji. Sešlápni plyn. Poslat mámě fotku. Sakra. Sbíráme spadlé listí. Potřebuješ kyslík? Ne. Ha? Pálí mě játra. Já myslel, že ti blbne srdce. Mám tak trochu rozhozený orgány. Žaludek, játra, ledviny a taky mi blbne páteř. Je to vážně mega naprd. Ale zadek mám v pořádku. I když i z něj občas krvácím. Zavři dveře loktem. Hlavně zůstaň v klidu. Budu myslet na to, že jsem na kolonoskopii.
vidíte? Tamhle nahoře bydlím. Hlavně klid, jo. No a pak jsem viděl, jak... Hele, to jsou oni, byli to tihle dva. Můžeme vám položit pár otázek? Jistě, ano. Znáte tohoto muže? Ano. Neustále blokuje výtah. A když jsem mu řekl, aby toho nechal, řval na nás a řekl, že zavolá policii. S tím výtahem, je to pravda? O to tady ale přece vůbec nejde. Ukradli mi moje auto. Ale no tak prosím vás. Ten hoch je vážně nemocný. Myslíte, že bych s ním kradl auto? Sklápně přič, Mouvej. Tak to stačí. Sbírali jsme listí. Budeme vyrábět pohlednice pro mámu. Vy víte, jaké má auto? Je nepřehlédnutelné, právě jsme kolem něj prošli. To auto stálo tady! Tady! Mnohokrát si lidé myslí, že jim někdo vzal auto a přitom jen zapomněli, kde zaparkovali. Promiňte, ale já dobře vím, kde jsem zaparkoval. Můžeme už jít? Jistě, samozřejmě, omlouvám se. Teď mu to spočítám. Měli bychom ho nechat na pokoji. Je naštvaný. Pravděpodobně. Vy prdolhaný bestie. To není hezké. Ty jeden vychcanej simulant. Drž hubu. Ještě jednou zablokuješ ten výtah a my ti to auto sebereme znova. Rozumíš tomu? Jo, nebo ne? Výborně. Všechno v pořádku. A hezký večer. Už nikdy nebude blokovat výtah. Už nikdy nezablokuje výtah! Davide, uklidni se! Vy jste ho prostě požádal, aby toho nechal a on s tím souhlasil? V podstatě ano. Nekřičel a ani neříkal, že zavolá policii? Ne, ne, dokonce byl milý. Přímo chápavý. Co? Chápavý? On? Už nikdy nebude blokovat výtah! Okamžitě přestaň skákat, Davide! Nebo to špatně dopadne. Davide, proč musíš takhle skákat? Co pak neumíš poslouchat? Už je to dobrý. Nemůžu dýchat. Lény, přineste kyslík. Kam s ním? Položte ho sem a otevřete to. Dýchej zhluboka. Mysli na to, jak dýcháš. Tomáš, posaď se. Dobrý? Lepší. Tak, dobře. Bude to v pořádku. V sušičce má pyžamo. Chtěl bys tu přespat? Myslím, že tvá máma by nesouhlasila. Mami, může tu Lenny přespat? Zlato, myslím, že si od nás Lenny potřebuje odpočinout. Ale u mě ještě nikdy žádný kamarád nepřespal. Zeptal ses ho vůbec, jestli by chtěl? Chtěl bys? Pokud vám to nevadí... Jo, klidně. Můj starší brácha. Oh. I didn't know what it means to believe. Oh my. I didn't know what it means to believe. But if I hold on tight, is it true? Dobrou, mami. Hezké sny. Dobrou noc. Co budeme dělat zítra? Co budeme dělat zítra? Tak mi to řekni, proč jsme tady? Vidíš sám? Řekni mi to. Trpělivost. Co tu uvidím?
Uvidíš, až uvidíš. A co uvidím? To uvidíš. Co je? Chceš kyslík? Nechci, bracho. Neměla je opravdový, že? Ale měla. Vážně? Ne. Nebyly opravdový. Rozdíl mezi opravdovými a těmi jejími je jako rozdíl mezi vanilkovou a šmoulí s mrzkou. Nebo jako veganský sýr. Ha, co takovýho? Díky. Šla jsem do postele v 10, ale nemůžu spát. Nemůžu spát. David by chtěl nahrát song. Mám kamaráda, co má studio. Mohl bych tam s ním po škole zajít? Budu chtít adresu a číslo pevné linky, když by tam nebyl signál. A každou půl hodinu mi pošlete fotku. S láhví kyslíku stojící vedle mého syna. Jistě. Fotka každých 30 minut s kyslíkovou lahví. Půjdu na chvíli ven, ale hned budu zpátky. Ano, samozřejmě. Nejste tu přece ve vězení. Dobrou noc. Dobrou. Vstávat. Ah, ty smrdíš. Už jsem si vzal všechny prášky. Vstávej, musím jít do školy. Už jsme s Anou oblečený. Jsi pokaždý tak nerodný? Vždyť jsem vůbec nic neřekl. Dobré ráno, Davide. Ty jsi vzal někoho sebou? To je Lenny. Dobré ráno. Dobré ráno. Chtěl byste nám o sobě něco říct? Nejsem nějak zajímavý. My si myslíme, že každý je zajímavý a že má i co zajímavého říct. Je to můj starší bratr. Ano, vypadá to tak. Dobrá, nikdo nemusí, pokud nechce. Pokud nemusí, čůraj. Díky za příspěvek, Franky. Ale teď už začneme s hodinou matematiky, děti. Když je u toho obdélníku strana A dlouhá 5 cm a strana B 4 cm, tak celkovou plochu vypočítáme vzorcem A krát B. Po škole jdeme do studia. Budu nahrávat song. Chci taky jednoho. Já taky. A taky chci jít do studia. A být rocková hvězda. Fajn. Dobrý.
Někdo tu už je. Každý chce být jednou superstar. Chce se hýbat jako boží Jagger. Každý chce být jednou superstar. Davide? Musíme okamžitě koupit růže. Cože? Proč? Každý se chce vždycky cítit fajn. Každý chce být někým hodně slavným. Co to děláš? Cože? Zkoušeli jsme to celé ráno. A já to prostě zpívám takhle. Promiň, ale je to úplně příšerné. O co ti jde? Nejsi náhodou nervózní? Potřebuju růže. A pak... Pak jí řeknu, že je hezká jako moje panenka. Co to děláš? Hej! Klid, je to jen koš na papír, jsou tam jen papíry. Pokud tě teď odvezou, nebude žádná písnička a ta holka ti taky uteče. Poslouchej, sedni. Nikdy nezbalíš holku tím, že jí ukážeš svoji panenku. A ta holka je navíc arrogantní kráva, já to poznám. Jak to víš, máš přítelkyni? Mám hodně přítelkyně. A víš, která z nich bude brečet, až umřeš? Ne, ale to už stejně budu mrtvý. Kdybys měl fůru času, řekl bych ti, ať tu krávu oslovíš, ať ti zlomí srdce, ale to tvoje je dost v pytli. Davide, běž tam a hraj si s telefonem, dokud se s tebou její sestra nedá do řeči. Jinak zůstane Anna v koši. Co to hrajíš za hru? Banana Kong. Můžu taky? Jen to dohraju. Moc hezká. Říkal jsem ti to. Ale co ty růže? Zapomeň už prosím tě na ty pitomí růže. Vážně potřebuju růže. Ne. Hej, jen dýchej. Dýchej pomalu. Dobře, dobře, růže. Objednám ty růže, jo? Slibuješ? Slibuju. Ty jsi to jen tak... Slíbil jsi to. A slib je slib. Ty seš lup. V pohodě? Kolik ti je? 15. Vážně? Mě taky. Kdy ti bude 16? Za 5 týdnů. Chceš přijít na mou oslavu? Bydlím v Berlíně. A vrátíš se? Ne, asi ne. Už si můžu zahrát? Jasně. Jmenuje se to Banana Kong. Musíš přitom pořád skákat přes tyhle věci, jo? Can barely feel the ground. I spend my days just thinking of you. My head is in the clouds. Please don't say it's too good to be true. With you I know that everything will fall in line. Yeah, with you I know it's gonna be alright. Bože, to trvalo celou věčnost. Musíme na nádraží. Sáro? Sáro, hoď sebou, prosím.
Halo, Interflora, objednali jste si růže? Ty jsou pro mě? Ne! Jsi ta nejhezčí holka na celém světě. Vážně? Budeš bulit? Ne. Děkuji. Omlouváme se, ale musíme ušít, jinak nám ujede vlak. Jdeme, Sáro, a ty taky, Hano. Nemám nic, nic! Uklidni se, seženeme její číslo, jo? Jsem tak blbej, hrozně blbej! Přišel jsi sem zpívat nebo si stěžovat? Zpívat. Výborně, tak začneme. Prostě jen zpívej. Když to bude moc tiše, upravíme to, jasný? Tak, jedem. Být dospělým, to jsem nechtěl. Vždycky jsem byl sám na vše. Zvenku jsem stvrdnul jako kámen. Bylo to špatný? Vůbec ne. Začneme znova a tentokrát naplno. Dej do toho všechno, jo? Jo. Být dospělým, to jsem nechtěl. Vždycky jsem byl sám na vše. Zvenku jsem stvrdnul jako kámen. Kde jsi toho klucha našel? Zpívá hrozně, co? Davide? Do prdele. Co je? No, co je? Sakra! Kyslík? Lepší. Nic nejde. Nikdy nic nezvládnu. Nedokážu to ani dospívat. Co blázníš? Můžeme jí dodělat teď? My nejdeme domů. Nejdem. A co když zase omdlím? Jsem připraven, klidně si zvracej. Fotku pro mámu. Jo. Hotovo, můžem. Někde uvnitř mého já. Stále mladým chtěl bych být. A tehdy, až to v sobě neucítím víc, budu vědět, že už je moc pozdě. Pozdě. Bravo, bravo. Podívej, kolik toho už máme. Nový telefon, kožená bunda, brambůrky, nealko pivo. A kdo by to řekl, dal z dokonce holce rudé růže. Takže co zbývá? Projížďka v limuzíně. Mám na zítra sehnat limuzínu. Limuzínu? Vyzvedneš mě před školou? Když chceš. Vyfotíš ji, abych to pak mohl dát na Facebook? Ty máš Facebook? Jen abych věděl, co dělá táta s bráchou. Ty se díváš na jejich fotky? A oni na moje. Minule táta napsal skvělá fotka. A já se zeptal, jak se vede. Ale neodpověděl mi. Vážně? Máma si myslí, že jsem únavný. Nesmysl, nejsi únavný. Jsem. Když nemám náladu, dokážu lézt člověku na nervy. A co ti bere náladu? Nemocnice. Ale tam přece býváš dost často. Právě.
A jaký je tvůj táta? Vždyť ho znáš? Jen jako doktora, víc ne. Co o něm říct? Buď pracuje, nebo je unavený z práce. Ale trávíte spolu bezva prázdniny. On pracuje, dokud nepadne, nebo se zkrátka zhroutí, když s tím přestane. Kecáš. Fakt? Otázka života a smrti, je to pro něj jako adrenalinový sport? Neumí žít normálně. Normální život je bezva. Kdybych měl možnost zestárnout, měl bych rodinu se třemi nebo čtyřmi dětmi, dům se zahradou a psa. A možná i králíka. Ale ti hrozně brzo umírají. Takhle bys chtěl žít? Tak jo. Jdete o 20 minut později. Koupili jsme ti kytky. Moment. Co je to za smrad? To je pivo? Nealkoholické. Víš o tom, že máš zítra kontrolu, ne? Ale Lenny mě má po škole vyzvednout v limuzíně. Žádná limuzína, pojedeš sanitkou, protože ti budou muset odebrat krev. Nesnáším tě! Zlato, už bychom měli jít. Ale já nechci žádnou jehlu. My tam ale musíme jít. Ne! No tak jdeme, nebude to tak zlé. Ne! Já tam jít nechci! Já tam prostě nepůjdu! Už žádný jehly! Já už nechci žádný jehly! Ne! Ne! Ne, ne, ne! Ne! Ty se tu nějak vyznáš. Vyrostl jsem tu. Já taky. Nebude to bolet. Lhářko, to říkáte vždycky a pak to bolí. Jsem opravdu opatrná. Ne! Davide, čeho se tak bojíš? Přece ty jehly! Je to jen malá jehla. Ale pokaždý to bolí víc a víc. No a co, když to zkusím já? Stejně to bude bolet. Jo, ale já nebudu lhát. Nevadí, když budeš ječet, jasný? Bude to strašně bolet, vážně hrozně. Ani nevím jak, nikdy jsem to neskoušel. Vím, jak to dělají. Jak? Musím natáhnout prst. Co kdyby jsme zkusili tenhle, ho? Podívej. Dobře, a co teď? A pak tam ze zhora zapíchneš jehlu. Mm-hmm. Okamžik. Díky. Připraven? Au. Hotovo. Tak. Lenny, můžeš na slovíčko? Dobře. Měl bys být doktor. Blbost. O staré studenty je vždycky zájem. Co mu říkáte? Někoho hledá? Nesmysl, už tak mám starostí nad hlavu. Nikoho nehledám. Nemá nikoho, kdo bude brečet, až umře. To docela chápu. A vy máte někoho, kdo by plakal? Ne, ale to už stejně budu mrtvá. Děkuji. Bylo to výborné. Skvělá práce. Davidovi výsledky se zatím moc nezlepšily. Nízká hladina sodíku a draslíku. Jeho tělo je acidotické, což znamená, že ledviny a žlučník na tom nejsou dobře. Ale mám i dobrou zprávu. Hladina cukru v krvi je v normálu, takže žádný náznak cukrovky. Tu máš. Kdybys chtěl spát ve své posteli.
jaké máš s Davidem plány? Čekat? Co jiného můžeme dělat? Já nevím. Nejsem lékař. A právě proto ti věří. Nemám cukrovku! Ty jsi za mnou nepřišel sám od sebe? No teď jsi mi to nařídil, jinak by mě nechal bez peněz. To od tebe bylo hrozný. Jo, nikdy jsem ti vlastně neřekl, proč jsem za tebou přišel. Nikdy jsem ti to neřekl. Jo, máš pravdu. Hrozný. Jsem rád, že nehledáš žádné výmluvy, ale i tak se mi musíš omluvit. Řekni, že to bylo hrozný a popros o odpuštění. No tak dobře. Bylo to hrozný. Odpust mi, prosím. Říkáš to otráveně. Musíš to říct pěkně od srdce. Takže od srdce? Ano. Bylo to hrozný. A moc mě to mrzí. Můžeš mi to prosím odpustit? Jo, odpouštím ti. Myslel jsi, že já si myslel, že jsi přišel za mnou? Do hospicu? Někdo jako ty? Možná mám blbý srdce, ale mozek mi funguje dobře. Je to tu bezva. Fakt skvělý. Takhle pozdě jsem venku ještě nebyl. Líbí se tu i Aně. Davide. Ahoj. Čau. Snad tu nerušíme dětskou party. Ahoj, Lenny. Ahoj. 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 Ahoj, já jsem Dan. Ahoj. Čau. Pověz mi, nejsi na tohle místo trochu moc mladý? Bude mi 16. Ty jsi ještě neviděl prsa? Jo, na peep show. Jsi malej úchyl? Hej. Takže takhle to funguje. Jako když děvky chodí pomáhat mrzákům, jo? Sklapni. Neposlouchej ho. To byl jen for. Tak neříkej kraviny. Byl to vtip. Hej, Bruno! Tvoji kamarádi mě nemají moc rádi. No a co na tom? Jaký jsi měl nejdelší vztah? Na vejšce, 2 roky. A požádal jsi o ruku? Ne, jistě, že ne. Já bych si vzal tam tu holku ze studia. Vážně? Poprosíš její mámu o telefon? Jo, rozhodně. Pak jí zavoláš. A pak si ji vezmu. Nemusíš si hned brát každou holku, která se ti líbí. Jo, musím. Když se ti někdo líbí, musíš to dát najevo. Pak už třeba nebudeš mít šanci. Ne, nebolí tě žaludek. Když můžeš ponocovat, tak si můžeš vzít léky. Opravdu mě bolí, vážně. Už je mi z toho zle, jak já pořád musím být ta špatná matka. Včera jsem ti sem ty léky položila a ty jsi na ně zapomněl. A teď zase začínám den tím, že na tebe znova ječím. Ještě si je vem. Vážně mě bolí žaludek, hrozně. Jde to až sem. Jdu ven, už na to nemám. To je pokaždý, pokaždý. Ode dne, kdy přišel Lenny, je beru každý den. No tak, vezmi si je a bude klid. Davide, hele, jsi v pořádku? Hej, sakra, Betty! Hej, Davide! Skolaboval. Otevři to, zlato, zlato! Bože, zlatíčko, zlatíčko! Zlato. Davide, Davide, telefon. Ano, pohotovost. Davide. Jde o mého syna, rychle, Davide. Prosím, vím, že to není poprvé. Davide. O život. Skoro nedýchá. Davide. Nedýchá. Dobře, děkuju.
Co mám udělat? Zlato. Anu, potřebuju Anu. Panenku? Pokaždé, když je u něj, je to v pořádku. Všechno bude dobré, broučku, slibuju ti to, zlatíčko. Nemůžu ji najít. Ale je to jeho talisman. Nemůžu mu nahmatat puls. Kontrastní látku. Cirkuluje. Během kateterizace jsme v srdci našli ventrikulární septální defekt, což znamená, že má díru v srdeční přepážce a jeho srdce tak musí pumpovat více krve. Implantujeme mu do srdce takovou cívku. Ta pak zaroste tělní tkání a ten otvor se sám o sobě rychle zacelí. Bude v pořádku. Pacient je stabilní? Ano, stabilní. V pořádku. Přesně tam ji chci, přesně tam. Tu díru v jeho srdci jsme utěsnili. Vzhledem ke stavu srdce je jeho šance na přežití v celkové anestézii tak 30%. Musíme vyčkávat. Uvidíme, jestli se probudí. Víc teď dělat nemůžeme. Klidně běžte za ním. Ano? Ano. Hned se vrátím. Paní Millerová. Děkuju. Anna je tu. Už je to Anna, zlatíčko. Leny, odpočiň si. Betty nám tam ty tablety připravila a já na ně zapomněl. Tyhle dvě věci spolu nesouvisejí. Stejně ho ta katetrizace čekala. Mělo to být až za 4 týdny, ale nakonec to proběhlo dřív. A taky jsem tam zapomněl panenku. Ta panenka nic nemění na tom, že je smrtelně nemocný. A tím, že se díky tobě dobře bavil, se jeho stav nezhoršil. Jsi ignorant a egoistický imbecil. To je pro smrtelně nemocné dítě ideální.
Už musím jít. Promiň. Možná jsem to trochu přehnala. V pořádku. Ahoj. Máme nejnovější výsledky. Není to skvělé, ale ne vyloženě špatné. Může to jít na jakoukoliv stranu. Na kterou z těch stran? Řekni to naplno, bude na tom hůř nebo líp. To nevím. Nevíš nebo to nechceš říct? Prostě jen nevím. Měl jsem tě ten den vyzvednout ze školy. Myslel jsem, že je to jen falešný poplach. Udělal jsem chybu. Měl jsem tě vyzvednout, aby ses mohl rozloučit s mámou. Nemůžeš za to. Člověk nikdy neví, kde smrt číhá. Zlatíčko. David se probudil. Jsi učiněný samuraj. Lenny. Zlato, nemusíš mluvit. Chlape, vypadáš fakt děsně. Ty taky. Ahoj. Ahoj. Chci se zeptat, jak ti je? Nešla bys se mnou na něco k jídlu? Do kantýny? Ne, myslel jsem někam na normální jídlo. Myslíš na rande? Ano. A sakra, tohle mi zrovna moc nejde. Mně taky ne. A proč se mě ptáš právě teď? Podle Davida má člověk své city vyjevit, protože pak už třeba nedostane šanci.
Tu máš. Zavolám ti. Dobře. Home again, home again. One day I know I feel home again. Home Výborně. Again, home again. Pojď, pojď, ještě jednou, dělej pojď. One day I know I feel strong again. To nic. Lift my Výborně, head. Kamaráde, teď je to skvělé. Many times I've been told all this talk will make me cold. So I close my eyes, moving on, moving on. So I close my eyes. Dětský hospic Theodorus. Výborně, výtečně. Výborně, skvěle, znova. Hrava do toho ještě. Ještě jednou. Jo, jo, no, pojď, pojď. Smile again, smile again. Jo, mnohem lepší, sám to cítíš. Many times I've been told. Speak your mind, just be full. So I close my eyes. Musíš použít levou ruku. And the tears will clear. Tak jo. Then I feel no pain. Then I feel no way. My past will be made. Takže co je to za tajemství? Řekneme ti to jen, pokud zůstaneš v klidu. Jsi teprve 3 týdny po operaci. Chtěla jsem počkat, ale Lenny říká, tak že... Tak co je to za tajemství? Mám číslo té holky ze studia. Cože? Hlavně buď v klidu. A bude si mě pamatovat? Jo, určitě. Díky těm kytkám a tak. Můžeš jít na chvilku ven? To ne. Prosím, chci se na něco zeptat. Dobře, ale jen na chvilku. A zavři dveře, prosím. Co jí mám říct, až jí zavolám? Třeba to, jak jsi málem umřel. Ale to není zábavný. Nemusíš být pořád zábavný. Ale jo, tak se to píše. Když se v nějakém časopise ptají holky, co má ráda, řekne smysl pro humor. To ty máš? Vážně? Proč? Kdy? Co jsem řekl? Chtěl bych to říct znova. Ne tak rychle. Je tam všechno v pořádku? Super. Nejlepší je začít s pár otázkama. Dobře. A pak? Na co se mám ptát dál? Podle toho, co odpoví. Jak přesně? Jak dlouho s ní mám mluvit? Kdy mám ten hovor ukončit? Až bude delší pauza. Když budou pauzy od začátku? Ukončíš to dřív. A když to skončí rychle, kde jí zas budu moct volat? Na to se musíš zeptat, jestli jí můžeš zavolat. A na začátku se jí zeptáš, jestli můžeš mluvit. Co když řekne ne? Tak jí řekneš, ať ti později zavolá sama. A co když znova řekne ne? Neřekne. Líbil ses jí. Myslíš? Jo. Tak to jí zavolám hned. Ne, nejdřív se musíš uklidnit. Ne, neuklidním se. Za 2 hodiny můžu být mrtvej. Zavolám jí hned teď. Tak teď mě poslouchej. Celá ta věc mezi muži a ženami se strašně přeceňuje. Na světě žije spousta mnichů, kteří se dožívají více než 100 let a jsou nesmírně šťastní. A to proto, že se nestresují kvůli ženským. Nedožiju se víc než 100. Zavolám jí hned teď. A nech otevřený dveře, jo? Dobře. Ahoj, tady je David. Ano, z toho studia. Jo, poslouchej, 2 tam.
tabulky čokolády spadnou ze schodu a jedna z nich řekne, bolí mě ořechy, co mám v rozkroku. Radši zapnu rádio. A když se teď zamiluje, jo, já vím. Jeho srdce to nevydrží. Srdce je jen sval, nic víc. To říká tvůj otec? Jo. Nikdy bych nevěřil, že bych ho citoval. To je něco. Nesmí se ale moc rozrušovat. To je v 15 dost těžký. V tom věku je vzrušující všechno. Dobře, tak fajn. Měj se. Už jsem domluvil, můžete jít sem. Řekl jsem, že ji navštívím. Cože? V Berlíně? Ty? Ani nápad. Víme, že tentokrát to bylo ofous a že potřebuje odpočívat. Mohou si přece povídat přes Skype. Skype ale nemůže nahradit dotek. Je to ode mě kruté, když nenechám jet vážně nemocného syna navštívit dívku do Berlína? Proč nemůže přijet ona? Sářina matka říká, že je pro její dceru typické, že si vybrala beznadějný případ. Zřejmě nechce, aby se v tom Sára moc angažovala. Takže beznadějný případ. Můj David je zázrak. Každá holka na světě by si ho měla považovat. A navíc, za 2 dny mu bude 16. Představovala jsem si jeho narozeniny jinak. Chtěla jsem, abychom je oslavili tady, hezky, pěkně, v klidu. A navíc nesmí létat. A v žádném případě nepojede vlakem. To je nebezpečné. Poslyšte, naprosto vám rozumím po tom, co jste si prožila. Ale David je bojovník. Má teď nový cíl a to je dobře. Co kdybyste tam jeli sanitou? Pošlu vás oba do Berlína na velmi důležité vyšetření. Bude to bezpečné a nebude to nic stát. To byste vážně dokázal? Pracuji 18 hodin denně, 7 dní v týdnu. Dokážu toho dost. Takže pojedeme sanitou do Berlína? Aspoň se nic nestane. Dobře. Tak budiš. Zkusíme, jestli nám budou stačit. Zamluvil jsem jednolůžkový a dvoulůžkový pokoj. Drahý Davide, dokázal jsi to. Zítra ti bude 16. Gratuluju ti, Hans. Hans? To je můj otec. No tohle je, já tomu... Skvělý! Ano, ale není to trochu moc s tou zítřejší projížďkou po městě v limuzíně? Bude to bezva.
A v kolik pojedete? Sára se zeptá mámy. Sářina matka rozhoduje, jak oslavíme tvoje narozeniny. No a? Možná jsem měla vlastní plány. Přijel jsem za Sárou. Jistě. Půjdu se trochu osvěžit. Vy dva budete v tom velkém. Chceš objednat mega řízku? Ne, nemám hlad. Sakra. Nechápu to, člověče. Chtěl jsem se dožít 16 a je to mega komplikovaný. V tolika je to vždycky tak. Puberta je vždycky komplikovaná, to je normální. Vážně? Mega. Chci, aby byla šťastná i ona. Já myslím, že je šťastná, když jsi šťastný ty. Ale ona pro mě dělá všechno a já pro ní nic. Tak pro ní něco udělejme. V kolik hodin ses narodil? Ty jsi vstal dřív než já. Jasně. Pět 27. Všechno nejlepší. Díky. Páni, je mi 16. A život začne být sakra vážná věc. Oh bože, to ne. Jdeme. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, stalo se něco? Zdraví. Hodně štěstí, drahá Betty. Hodně štěstí, zdraví. Já ale žádný narozeniny nemám. Bez tebe by mi nebylo 16. Je přesně 5:27. 5:27. Přesně před 16 lety jsem tě poprvé držela v ruce. A pak mi tě hned sebrali a odnesli na operaci. Co pak je? Jen jsem hrozně šťastná. A kvůli tomu brečíš? Jo. Jsem opravdu moc šťastná. Tohle je u ženských normální? A teď je sfoukni. Jo. Možná se dožiju i dalších. A možná hned 3. Nebo 5. Budu se snažit. Navždy, bratry. Navždy, bratry. Ahoj. Ahoj. Je David v pořádku? Je na cestě. Ukážu ti tu jeho kyslíkovou flašku. Dobře. Pro jistotu.
Vypadáš skvěle. Už jsi vážně velký kluk. A ty se taky měj hezky. Jo, to víš, že jo. Hodně štěstí. Budu ho potřebovat. I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? Ahoj. Ahoj. Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah. Co je? Co když se jí nebudu líbit? Co když mě pozná víc a nebude mě mít ráda? To nevím. Nevíš? Prostě nevím. To je vždycky riziko. Možná ji budeš mít rád víc než ona tebe, ale když tam nevlezeš, nezjistíš to. Nedělej to, jestli nechceš. Kašlu na to. Stejně už mám srdce v pytli. Prostě to udělám a je to. Tak utíkej. Hej! Na každou půl hodinu. Pošlu zprávu s fotkou, jasně. Jo. Ahoj. She tied you to her kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew hallelujah. Vidíte zase mámu šťastnou. I've seen this room and I've walked this floor. You know, I used to live alone before I knew you. And I've seen your flag on the marble arch. And love is not a victory march. It's a cold and it's a broken hallelujah. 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 Bernie. Haló? Tady Lenny. Ahoj. Mého já stále mladým chtěl bych být. Maybe there is a God above, but all I've ever learned from love was how to shoot somebody who outdo you. And it's not a cry that you hear at night. It's not somebody who's seen the light. It's a cold and it's a broken hallelujah. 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 Promiňte. Kde je od 9 přednáška s anatomie? Tamhle v prvním patře, ale je to cum tempore. Což je to? Ve 9:45. Neumíš latinsky? Leco jsem zapomněl. Ty teď začínáš studovat medicínu? Jo. Takže hned po praxi můžeš jít do důchodu. To zní jako bezva plán. Aleluja! Aleluja! Daniel a Lars zůstali navždy bratry. Nyní je Danielovi 20 let.
podle knihy Daniela Mayera a Larse Amenda. Wir sind wie Brüder, das hier fühlt sich wie zu Haus an, wenn wir durch die Straßen ziehen. Wir denken nicht an früher, wir ahnen leise, dass es groß wird, denn wir haben doch überhaupt nichts zu verlieren. Verstehen uns blind und ohne irgendwas zu sagen, räum ich mit dir die letzten Zweifel aus dem Weg. Da wo wir sind, ist jetzt alles in Bewegung und es gibt keinen Stein, der auf dem anderen steht. Und das Herz schlägt bis zum Hals. V českém znění: Radek Hoppe, Jakub Nemčok, Helena Wirkler, Tomáš Juřička, Tereza Chudobová, Viktorie Taberiová, Libor Terš, Václav Rašilov, Petr Neskusil, Anna Brousková, Tereza Taberiová, Zuzana Šulcová, Luděk Čtvrtlík, Petra Slaninová, Pavel Dittert, Milan Slepička, Helena Němcová, Sára Chudobová, Adam Němec a další. Překlad Jan Feldstein. Zvuk Michal Páleníček, Matěj Večeřa. Mix Michal Vašica. Produkce Markéta Kratochvílová. Úprava dialogů a režie Helena Hanson. Pro společnost Bonton Film vyrobila tvůrčí skupina Markéty Kratochvílové Studio Budíkov 2. Unsere Zeit hat gerade erst begonnen. Das Herz schlägt bis zum Hals. Ja, das Herz schlägt bis zum Hals. Und das Herz schlägt bis zum Hals. Ja, das Herz schlägt bis zum Hals. Ist das die Nacht, von der wir sprechen? Wenn die Kinder später fragen oder Fernsucht von den Lichtern hier im Hafen. Das Herz schlägt bis zum Hals. Und du sagst, v Německu zemřou při čekání na transplantaci každý den 3 lidé. Pokud by měli vhodného dárce orgánu, zůstali by naživu. Orgány jsou třeba na zemi, ne v nebi. Profesor Bruno Reichert.